asi film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický příběh partyzánského velitele. Komedii o mladých dělnících, kteří přes víkend objevují nástrahy velkoměsta. Nebo krimi o bandě podvodníků s falešnými léky. Život na útěku, lvy salónů, nebo kde alibi nestačí. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.